Nyní se podíváme na práci v bitmapovém editoru GIMP a zároveň jakémkoliv editoru bitmapovém, který funguje na principu vrstev. Osvojíme si tedy základní práci s vrstvami a s pár základními nástroji. Pro teď to bude nástroje kyblík, neboli výplň, a nástroj gradient, neboli přechod. Nejprve si potřebujeme vytvořit dokument, klikneme na soubor, nový, a buď si dáme, jak chceme, nebo si vytvoříme nějakou předlohu, šablonu, dáme si asi A3 klasickou, nebo A4. A vytvořila se mi první vrstva pozadí. Já si můžu vytvořit další vrstvu. Musíte mít vytvořen ten dokument, abyste mohli tvořit vrstvy. Nemůžete tvořit vrstvy, když nemáte dokument. Tak, dále vytvořit vrstvu. A tady je pro vás asi nejdůležitější vyplnit, jestli chcete, aby byla třeba pozadí bílé, barevné, jo. Já nechám transparentní, je průhledné. Teďka jsem vytvořil vrstvu. Já můžu těch vrstev vytvořit samozřejmě více. Kliknu znova, dám si druhou a ona se mi přejmenovala. Teďka já. Co znamená, že vrstva je průhledná? Takže když vidíte tyto čtverečky, tak to symbolizuje průhlednost. Takže nyní si ukážeme první nástroj, a to je nástroj výplň neboli kyblík. Tady kliknu na nástroj palet, teda na panel nástrojů a naleznu si plechovku. Musíte být nakliklí v té vrstvě a tady si můžete namíchat barvy. Já si kliknu na paletku a dám si tady třeba i tu červenou. Kliknu a mám červené pozadí. Teďka, kdybych chtěl pracovat s vrstvou 2, tak musíte v ní být nakliknutý a musíte ji mít zobrazený. Tady to očičko, tím si ty jednotlivé vrstvy schováváte a zobrazujete. Pokud chcete pracovat v určité vrstvě, musíte v ní být nakliklí. To poznáte, že vám asi ten výběr tady jako stmavnul. Že ve chvíli, kdy já třeba mám teďka vrstvu, budu chtít změnit barvu. Já co můžu udělat, tak zase kliknu do paletky, nebo ji můžu prohodit šipičkou, po případě si můžu tady restartovat do černý, do bílý. Já si tady vytvořím, vyberu si tady odstín nějaké modré. A teďka já vlastně, mě to tady ani jo, nepustí, protože nemám žádnou vrstvu aktivní, ale v případě, když si zapnu všechny, teďka klikám a určitě se vám může stát, že se budete divit, proč se nic neděje. No tak, ono se děje, vrstva se nám skutečně přebarvila, nicméně na vrchu máme právě modrou vrstvu. Tak co vy musíte dělat, tak je buď si tu vrchní vypnout, abyste ji viděli, anebo si ji drag and drop přetáhnout. Samozřejmě, takže já třeba teďka si můžu samozřejmě ty vrstvy pojmenovat. Já si pojmenuju třeba, že jo, modrá, nebo spíše si pojmenuju plechovka 1 a pojmenuju si plechovka 2. A teďka co dál? No, tak já můžu samozřejmě naimportovat i nějaký obrázek. Například právě tady Halloween. Jo, zatím máme to, že teďka má jiný rozměr, to je pouze pro demonstraci, to vůbec neřešte teď. Já vlastně si můžu ho přejmenovat, takže já si to třeba můžu přejmenovat na dýně. Hodím ji dolů.
A já vlastně můžu tady nastavit těm vrstvám nějakou průhlednost, což je tady to krytí. Takže já když tady dám, tady vidíte, já mám 50%, mám fialovou. Proč je fialová? Probrali jsme v teorii nějaký informace ohledně barvách, takže tím se zabývat nebudeme, ale měli byste určitě vědět proč. Že já tady přijedu, tady dám 20 průhlednost, u plechovka 2 dám taky kolem 20. Můžeme vidět, že ty dýně jsou takové nafialovělé a na té bílé to nejde znát moc. Takže já si tady odkryju ty vrstvy, nebo zakryju si je, pardon, odkryju si očička. A když si zapnu třeba tu vrstvu 2, tak vidím, že ty dýně jsou takové červené. Když si zapnu vrstvu 1, tak jsou zase na modravě. A když je spojím, tak mám takovou světle, světle fialovou. Tak. Nezapomeňte, když pracujete s vrstvou, musíte v ní být nakliklí. Já když teďka jsem vybral sloučit dolů, tak já jsem to pozadí vlastně sloučil s tou vrstvou. Já ty vrstvy můžu spojovat, já je můžu právě slučovat třeba. Takže teďka jsem z ty dvě vrstvy udělal pouze vrstvu jednu. Já samozřejmě, kdybych si chtěl udělat třetí plechovku, takže třeba buď dám pravým, buď ji dám tady přes tu obálku, anebo kliknu a dám tady novou vrstvu, popřípadě novou viditelnou vrstvu, a nebo já můžu i ty vrstvy mezi sebou duplikovat. Já si dám duplikovat vrstvu a vytvořila se mi stejná modra. Já ji přejmenuju na plechovka 3. A teďka vidím, že tam celkem ty modrý mám více, ale já ji budu chtít změnit barvu. Půjdu zase do plechovku a dám jí nějaký odstín zelený, jo. Tak. A nyní máme vlastně takové RGB, nicméně ty odstíny jsou od ruky, nejsou to přesné. My se ještě o kanálech budeme pak bavit jindy. Na to máme jinou záložku. Takže máme vrstvy, můžeme teda i duplikovat, přejmenovávat, spojovat, můžeme je samozřejmě odstraňovat. A můžeme si udělat i složky. Takže já si dám třeba skupinu složek, skupinu vrstev, ne složek, pojmenuju ji třeba plechovky a já si do ní můžu šoupnout všechny tyto tři plechovky. A můžu ji zabalit, rozbalit a můžu ji vypínat. Tohle se nám hodí ve chvíli, když budeme mít hodně vrstev. Teďka se podíváme na gradienty. Já si toto dám do pozadí a vypnu. Když se podívám na gradient, tak vytvořím si vrstvu průhlednou. Pak si vytvořím ještě druhou. Kliknu gradient 1, pojmenuji si druhý gradient 2. Já si nechám naklikli na gradientu 2, vypnu si zatím pozadí. A naleznu nástroj přechod neboli gradient. Kliknu pravým na plechovku, najdu si přechod. Se tady zatím vyresetuju ty barvy. A já si můžu takhle tahem si udělat takovýhle přechod. Teďka něco k tomu přechodu. Tak samozřejmě já si můžu tady měnit nějaké vlastnosti, mám tady barvy. A pak v těch vlastnostech máme i druhy. Máme tady i druhy těch přechodů. Takže třeba já si nechám zatím ten lineární,
Nebo já vám ukážu i jiný, že i kruhový. To je v případě. A to musím vrátit, ten kruhový. Já vás takovýhle přechod. Vracíte Ctrl Z, nebo můžete jít tady do záložky a vždycky se vrátit o jedno krok. Vidíte, zrovna tady mám, se mi zaply všechny ty vrstvy. Že když si zapnu, tak vidím i zrovna tohle, což je to v tom výběru. Tady všechno kolem je tmavé. Nicméně pokračovat, tak já můžu samozřejmě si tady upravovat. Můžu samozřejmě kombinovat ty gradienty. Já se vrátím, ale můžu změnit. Já si můžu dát, že chci čtvercový. Pak ten gradient bude takhle čtvercový. A já když budu chtít nějakou jinou barvu, tak já mu tady třeba dám nějakou takovouhle modrou. Nebo spíše dám nějakouhle oranžová. Nebo žlutá možná. Tady tím hejbu tím gradientem a tady mám to rozmazání, tu průhlednost. A máme takovýhle gradient, který je čtvercový. Těch gradientů tady je několik druhů. Když si kliknu tady na ten přechod, tak já si můžu vybrat druh toho přechodu, jestli chci, aby byl vždycky nějakýho z pozadí do popředí, po případě můžu si dát vlastně popředí do pozadí, abstraktní, jo, závisí jakou mám zrovna barvu. Já si tam nechám ten vlastní, který jsem si nadefinoval z těch barev. Já takzvaný ještě, jak mám, když mám gradient, který právě je přechod, to je takzvaný měkký přechod. Takže to byl gradient, to je gradient 2. Já si vytvořím ještě jeden, já si ho zatím schovám, vytvořím si ještě jeden gradient. Gradient 3. Kliknu, že chci gradient pouze, nechám si ten lineární. Dám si lineární. Kliknu na gradient 1, přetáhnu si ho na vrch, vypnu si ho a dám si zase třeba ze zhora do, tentokrát si ho dám obráceně. Ale změním mu barvu a dám mu ji tady třeba do červená. A je vlastně také můžu otevřít, tak mám takovýhle krásný přechod dohromady. A oba dva jsou takové trošku průhledné. A já když se podívám na ty dýně, tak pak vidím, že máme i zabarvené ty dýně. Tak co já pak ještě můžu udělat, tak je nastavit průhlednost. Že já když se dám třeba ten gradient, ten červený, tak já mu tady nastavím třeba nějakých 27%. To krytí je vlastně průhlednost té vrstvy. A tady si dám třeba nějakých 30. A teďka, když si to odkryju, tak vidíme, kliknu, tak vidíme tady ty dýně. Já si zapnu ten červený gradient, který je na 30% průhledný a můžeme vidět, že to tady je takový více načervenalé. Já si ho vypnu, aby to šlo vidět. Já pak půjdu na gradient 2, který zase gradient 3, který je žlutý. Takže můžeme vidět. A když je spojíme, tak máme vlastně takový do žlutá i oranžová. A já tady mám ten gradient 2, který je takovýhle žlutý. Já si ho... Máme takový žlutý, já ho teďka odstraním. Tak a tím máme práci s gradientem. Samozřejmě si můžu vytvořit i tady zase další gradienty, našoupat si do něj ty gradienty. Tímto máme. Nyní, kdybychom si chtěli soubor uložit, tak dáme soubor uložit jako. Uložíte si ho
Takže když si ho uložíme jako vrstvy, plechovka, plechovka, nebo plechovky, nebo plechovka, gradient, xcf, tak se nám to uloží pak i s vrstvami a budete moci v něm dále pokračovat. Vy si samozřejmě můžete tady dát i export. Možná do toho pozadí, jo, takhle. Takhle už to necháme pro tentokrát.